Čau, vítej u dalšího videa. Dnes se podíváme na takzvaný Claude Code. Je to taková specialitka od Anthropicu, která vám umožní takzvaný vibe coding. Pojďme na to. V minulém videu jsme si podívali na ChatGPT Atlas, což byl prohlížeč poháněný AI, umělo to za vás vyhledávat a nějakým způsobem vám pomáhat. Dnes půjdeme ještě dál. Dnes se podíváme na tzv. Vibe coding. Použijeme k tomu Claude Code. Claude Code je prakticky taková utilitka, která za vás programuje. A to doslova. Vyvinula ji společnost Anthropic a funguje to na principu instalace lokálně a komunikuje to vlastně s výpočetním výkonem na cloudu. V praxi to tedy znamená, že si to stáhnete, nainstalujete, spojíte si to se svým účtem na Anthropicu a fungujete. Baví se to s vámi dokonce česky a jednoduše řečeno vy tomu česky řeknete, co chcete naprogramovat a ono to za vás udělá. Ať jde o klasický web, nebo jde o nějakou mobilní aplikaci, nebo vlastně cokoliv jiného, co se nějakým způsobem programuje, to za vás udělá. Už v tuhle chvíli je to docela mocný nástroj. Umí to programovat doslova brutální věci, byť mu to trvá, zvládne to většinou vždy k dokonalosti. Nedá to na poprvé ani na podruhé, ale je třeba s ním vést konverzaci, dát mu více promptů a během třeba hodiny, dvou, řekněme, dokážete získat kýžený výsledek, který bude v top kvalitě. Pojďme se podívat, jak to popisuje samotný Claude na svém webu. Je nutné mít samozřejmě založený účet u Anthropicu, abyste mohli vlastně model Claude používat. Teprve na něm pak funguje Claude Code. Ten si nainstalujete vlastně skrz curl, kde se spustí určitý bash. Ten to nainstaluje. Po instalaci budete vyžádáni k zadání tokenu pro spojení s vaším účtem. Token samozřejmě najdete na vašem účtu. Aby vám to celé ale fungovalo, je nutné mít zaplacený nějaký tarif. Stačí úplně ten nejnižší, ten mám já a můžu říct, že funguje velmi dobře. Liší se to vlastně v modelech, se kterými to pracuje a pak v počtech tokenů. Token se dá říct je vlastně přenosová jednotka a čím víc tokenů, tím víc to vlastně dokáže vrátit dat, případně víc potom můžete chtít. Upřímně to pročko mi funguje velmi dobře a já to používám sem tam, nejme tomu tak hodinu v kuse max, spíš ani to ne a vystačím si s tím. Ty vyšší tarify samozřejmě nabídnou víc, asi budou i rychlejší, možná budou i lepší, ale pro to vyzkoušení doporučuji zkusit si ten nejlevnější Pro, zaplatit aspoň jeden měsíc, vyzkoušet si to a pokud vám to nebude vyhovovat, tak to zkrátka zrušíte. Přeci jenom přijít o $17 je daleko příjemnější, než přijít o 100 nebo 200. Je tady nějaký dál popis, co se tady o tom píše, jasně. A že to umí vlastně integraci do různých IDček. JetBrains je třeba PHP Storm, ten používám já. Takže tolik k představení a nyní si ukážeme nějakou praktickou ukázku. Já se rozhodl, že zkusíme vytvořit web pro můj YouTubeový kanál. Výsledek, co z toho vzejde, hodím na svůj server a odkaz na něj vám přiložím do popisku videa. Zkusíme si tedy vytvořit stránku pro můj YouTubeový kanál. Začneme tím, že si vytvoříme složku, ve který vlastně bude projekt uložen. Já jsem do ní naházel nějakou grafiku, kterou budu chtít použít. Dále potřebujeme otevřít bash nebo terminál ve Windowsích a musíme to initovat. Tím, že mám Clauda již nainstalovaného, tak a jsem dokonce v té složce, tak použijeme příkaz Claude init. Tím se to celý inituje, Claude si vezme složku pod sebe a sem tam se mě bude ptát, co s tím chci dělat. Zjišťuje si, co tam všechno je to jasně vidět a už se mě ptá, co může dělat. Takže chce to použít git init, samozřejmě založíme si tam git, proč ne.
a dáme, že se nechceme už ptát, zkrátka chceme tomu dát práva k tomu, aby si to s Gitem dělalo, co chce. Teď to vytváří nějakou basic HTML strukturu, zatím neví k čemu. Já ji ale nechci a popíšeme, co budeme chtít. To znamená, dáme tomu prompt a ten tomu dáme česky, protože to česky umí. Takže my chceme, vytvoř mi webovou stránku pro můj YouTube kanál Káš. Grafiku máš přiloženou ve složce projektu. Chci, aby stránka byla moderní, s efekty a seděla nám s grafikou kanálu. Zkusíme to prvně takto snadno a uvidíme, co se stane. Už to vytváří tu strukturu. Načetlo si to logo, perfektní, hledá si to prostě grafiku. Co to tam má, to samozřejmě máme vidět pod tím. A pomaličku to pracuje. Vytváří to základní HTML strukturu stránky a postupně to skládá vlastně web. Můžu říct, že občas ty výsledky jsou opravdu hezké, ale častokrát jsou takové jakože nedotažené, možná bych mohl říct neoptimalizované. Na druhou stranu, pokud jste vývojáři, jako já, tak si to dokážete lehce doladit. Ale to kouzlo je v tom, že to jde vlastně samo a my chceme vytvořit stránku kompletně od něj. To znamená, teď to tady něco navrhlo, jo, je to nějaká struktura HTML a ptá se, jestli to chce vytvořit do HTML. A to samozřejmě chcem a nechcem, aby se s mě furt ptal. Takže jsme odklikli a už to jede. Asi si mi to našlo na YouTube, protože tady vidí věci, které tak trošku sedí s mým kanálem. Nevím teda, co je to Smart City řešení, ale budíš. Budeme mu věřit, že ví, co dělá. Tak, už nám to píše CSS, tedy styly. A pořád chroustá. Musím říct, že to samozřejmě není jakoby na počkání, že to nějakou chvíli trvá, ale věci, které to umí udělat, jsou opravdu famózní. Když prakticky dělám nějaký formulář, kde mi nějak nezáleží na tom, jak bude vypadat, ale chci, aby byl hezký, tak už to jedu čistě přes tohleto. Protože je pro mě zbytečný čas kódovat něco, co mi tohle vlastně dodá za pár minut. Jo? A rozdíl 5 minut versus třeba 2-3 hodiny práce je prostě velký. Tak, už nám to tady hodilo nějaký styly, co to vytvořilo. To znamená, máme nějaký barvičky, budou tam nějaký gradienty, no jsem fakt zvědavej na výsledek. JavaScript jeden, tak asi se to chytne teď nějakých efektů hezkých. Furt to jede, furt to přemýšlí. A tyhle ty operace samozřejmě neprobíhají u vás v počítači, ty jedou na cloudu. Jo, to znamená, oni tedy tvrdí, Anthropic tvrdí, že ty data vlastně nějak nezneužívají to, co tam pošlete, že prostě jakoby neunikne. Samozřejmě můžete tomu věřit, nemusíte. Pravda bude někde mezi. A že to komunikuje vlastně s tím lokálním zařízením stylem, že se to podává, nevím teda jak upřímně, nějaký zprávy mezi sebou a ta samotná práce pak tedy probíhá lokálně, to ano. Teď se dívám, že to používá AOS. No teda AOS je mimochodem knihovna na efekty na načítání vlastně prvků při scrollování. A
je to teda docela stará knihovna. Se trošku divím, že to udělalo něco takového. Takže jaký máme výstup? Futuristický design, živozelená barva, super glitch efekty, super animovaný typing efekt, super parallax scrolling, smooth animace. Hele, tohle vypadá velmi dobře. Koukneme se teda do projektu, co nám to tu vytvořilo. Je tady nějaký index, jasně, takže toto je prácička Clauda. Jasně, to je klasická HTML struktura, tady asi není co k tomu říct. Pak mě zajímají styly. Barvičky to docela chytlo, toho musíme pochválit. Styly nejsou krátký, to znamená, něco málo si to nakódovalo. Co dělá JavaScript? Jasně. Jo, jako vyhrál si s tím. Tak jo, jste zvědaví na výsledek jak já? Jdeme si to pustit. Tak. A to tady ještě jednou refreshnu. A máme tady web, který nám vyrobil Claude Code. Nenapsal jsem ani řádek kódu. Zjistit více. Ale trhá se mi tu myš. To je přesně to, o čem jsem mluvil, jo? Že to vypadá třeba dobře, ale není to doladěný. Ta myška se trhá, vidíte ten kurzor? Nicméně jako vypadá to fakt dobře, sakryš. Fakt dobře. Moc hezky. Ale nevím, kde vzalo rok 2024. Ale budíš. Velmi zajímavý to je. Tohle bude asi one page, takže to bude takhle scrollovat, jasně. Ale velmi zajímavý. Zkusíme se teď podívat na mobilní verzi, jak bude vypadat. Jestli si to poradí i s telefonem. Což... no. Skoro jo. Můžu říct, že se to dost zlepšilo od posledního webu, který jsem přesto zkoušel tvořit. Vypadá to fakt pěkně. A největší srandou je právě ta skutečnost, že to vzniklo během pár minut a nenapsal jsem ani řádek kódu. Jediným vstupem, co to mělo, tak byla moje grafika. A nějaký prompt, který byl vlastně strašně jednoduchý. Jo, vidíte, že to není doladěný, ale budiš. Je to první jakoby nějaký nástřel. Tak jo, my se vrátíme zpátky sem a pochválíme ho a řekneme mu, co je tedy špatně. To znamená, trhá se mi kurzor myši, chce to optimalizovat více. Dále přetékají texty na mobilní verzi v úvodní sekci a ještě lehce bych přidal na moderním kabátku. Zkusíme, co s tím udělá teď. Dáváme další prompt a už to jede. Už tam to opravuje věci, co jsem mu řekl. A krásně to prostě fixuje, programuje za mě. Jo, tady je vidět vlastně, co to teď tam bude měnit. Něco to odebírá, něco to přibírá. Zelené je samozřejmě, co se přidává. Červená, co se dává pryč. No, uvidíme, ale podobný problém s výkonnostními vlastně zatíženími, nebo respektive s podobnou věcí, jako to trhání, jsem měl i u předchozího webu. Chtěl jsem vlastně po něm dokonalý efekty a úplně přeefektovaný web. On to teda složil, ale taky se to trhalo. To znamená, on umí, ale úplně nekouká na tu optimalizaci. Udělá to prostě tak, aby to vypadalo a splňovalo vlastně požadavek. Ale jede to.
Přidává nějaký další moderní efekty. Výborně. Výborně. Je to opravdu úžasný, co to umí udělat. Takže jasně. Vidíte, on postupně ukazuje po kouskách, co tam mění. Jo, není to jakoby, tady máš změnu, podívej se na to pořádně, na celý ten celek. Ne, tady to ukazuje postupně, na čem právě dělá. A vidíte, že to dělá po kouskách. Vždycky se vezme kus kódu, tu upraví, řekne vám, co upravil a jede dál. Pořád přidává další efekty. Mě by trošku zajímalo, kde chodí na tu inspiraci, jo? Protože říct moderní web je prostě široký pojem. OK, máme to tam. Takže co udělal? Cyber Gradient, jasně, rotující rainbow, ty kráso, to se bude trhat určitě, vsaďte se. Matrix Rain efekt, animovaný, no ty kráso, holografické texty. Ale já si myslím, že už to bude možná přehnaný, jo. A tak jo, jdem se na to podívat. To znamená, vlezeme zpátky, zavřeme si tohle a refreshneme to. A tohle už nám vypadá líp. Trhání je pryč. Takže to nám opravil. Tady jsou nějaký tečky, co jdou nahoru. Zkusíme scrollovat dolů. Nějak se to trhá. Zkusíme to na touchpadu. Vidíte to, jak to jakoby dělá ten... Pořád to není ono, jo. Myš, která má klasický krok na kolečku, s tím jakože hází. Ale budiš, co udělá vlastně tohleto? To neudělá nic. A hlavně, já na to ukážu a ta myš je úplně jinde. Načíst další videa, nic, hlavní téma. Vidíte to, jako co to dělá, jak se to tam hází, ty kurzory. Ale dobře. Tyhle ty neonové texty jsou hezký, to je fakt pěkný. I tady ten horní vlastně, to je hustý. Ale ta myš se mi prostě nezdá, to je... Tak jo, jdeme na další interakci. Vypadá to lépe, ale třeba proč je tady ten cache a pod tím logo cache, no. Dobře, nebudeme řešit. Půjdeme zpátky do editoru a napíšeme mu. Myš se chová podivně. Když vjedu kurzorem do boxu, zobrazí se defaultní nativní kurzor v úplně jiné pozici, než byl kurzor webu. V dolních boxech to dokonce skáče z rohu boxu a není to vůbec hezké. Dále si přeji upravit header, a to tak, co mu řekneme, aby bylo pozadí více rozmazané, protože nyní splývá pozadí, kde je logo kanálu a titulek. Naopak si myslím, že by bylo lepší použít samotné logo a docílit tak lepšího věmu. Zkusíme to takhle a dáváme Enter. Tak jo, třetí interakce a upřímně těch interakcí bývá většinou hodně.
něco po něm chcete, on to zvládne, ale určitě ne na první dobrou ani na druhou dobrou, ale opravdu to s ním musíte točit, ale zvládne to. Jo, už si to hraje s tím kurzorem, už přemýšlí, co tam s tím uděláme. A přemýšlí a upravuje. Akorát nechápu, proč tam mění. Jo, tady dává ten blur, jasně, tím to rozmaže. Hydrologo tam mává logo moje přímo, ano. Jiný timing animací. Teď tady upravuje keyframes pro animace v CSS-ku. A jede. Pořád jede, upravuje. No upřímně, je to takovej zajímavý styl vývoje. Někoho to bude štvát, spoustu lidem to vezme práci a spoustu lidem to ušetří spoustu práce. Takže co jsi udělal teď? Kaž to. Odstranil nativní kurzor úplně, synchronizoval pozice, už se nebude teleportovat kurzor, to jsem teda zvědavej, přidal kurzor non pro všechny interaktivní elementy, super, color feedback, kurzor není bavu, jo, to je paráda, hydr vylepšení. Super, už je tam víc blur efektu, já teda teď nevím, jestli tam nějaký byl předtím. Lepší kontrast pozadím, jasně, cross glow strip, podpora. OK, pojďme se na to podívat. Dávám refresh. Tak, teď upřímně teda nevím, co si o to má myslet. To je přece daleko horší, než to bylo. Tady mini logo, to bych si představoval asi větší. Co je tady dál? Nevím tady, jak to funguje, musí se ukázat nad tím. No, očividně ten kurzor nesedí. To řešit asi nebudeme. To je na spoustu dalších interakcí. Tady vidíte, že to vůbec neopravil. Že tam ta myška je úplně jako mimo a vyjedu ven a jsme úplně jinde. Prostě to nesedí. Hlavní témata, vůbec nevím, co je to Smart City, ale tenhle efekt je pěkný. To je fakt pěkný. Jo, a takhle se s tím dá interagovat. Teď se tady objevilo tohleto. To tam předtím přece nebylo. Zkusíme to ještě jednou refreshnout. Jo, tak asi bylo. No jo, takže tohleto je Claude Code. Tímhle stylem se s tím dá vyvíjet. Když se tedy budeme bavit o obyčejném webu, asi ho složíte, ale chce to trošku trpělivosti a nebát se mu to vracet pořád dokola, s tím, že zkusíme poslední prompt. Prosím, udělej ten header pořádně. Tohle je strašné a horší, než to bylo. Vizuální kurzor úplně odstraň, protože funguje špatně. Poslední prompt, co mu dáme. A prakticky takhle po částech ho můžete dostat k výsledku, který chcete. Jen to bude trvat třeba půl dne. Otočíte si s tím 10-20 promptů, ale dá to. Jo, už dává pryč kurzor. Samozřejmě já mám tu výhodu, že vím, co aspoň dělá, protože jsem programátor. Nicméně, i kdybyste o tom neměli ani tucha, tak on to stejně zvládne za vás celý udělat a vlastně je to úplně jedno, jestli tomu rozumíte nebo ne. Protože tu práci dělá za vás. Dá se říct, že je to takový váš velmi levný zaměstnanec, který vám slouží. A vlastně jediným omezením, který tam je, tak je počet tokenů. A ty tokeny, o tom si taky můžeme pak říct více. Hydro opravený, máme to tam, pojďme se na to podívat, co si s tím udělal
Vůbec nic si s tím neudělal. Vypadá to strašně. Jo, nicméně už je pryč ten kurzor. Už to vypadá líp, že jo. Jo, to jsou hezký efekty. Jo, takže tohle je výsledek. Já vám ten výsledek samozřejmě dám ke stažení, abyste se na to mohli podívat. A pojďme dál. Tak co na to říkáte? Už není otázkou zda, ale spíše kdy to programátorům vezme práci. Ten Claude Code už používám pár měsíců a můžu říct, že se extrémně rychle vyvíjí. To, co dnes zvládne prakticky bravurně, měl velký problém dát třeba před 2 měsíci. Respektive zvládl to, ale nebylo to tak čisté, jak je to dnes. Myslím, že by si to měl zkusit každý. Každý z vás má jistě tunu nápadů a nezná žádný programovací jazyk. A nebo naopak, nechce do toho nic investovat, protože vývoj čehokoliv je zkrátka drahý. Zde máte možnost si zaplatit za $17 zaměstnance, který to za vás udělá za pár minut a podle ohlasů, o kterých se píše po celém internetu, je to schopné složit fakt velké projekty. My jsme si ukázali pouze obyčejný web, ale nic nebrání tomu udělat něco velkého, komplexního a na profesionální úrovni. Myslím, že se máme na co těšit. AI totiž nepřestává překvapovat v žádném segmentu. Každý den je zde něco nového a ten Claude Code to je opravdu majstrštyk. Udělá programátora z každého z vás a jediné, co k tomu potřebujete, je stáhnout to, nainstalovat a zaplatit $17. To je vše. Za těch $17 totiž máte zaměstnance na celý měsíc a ten vám bude sloužit. Ve chvíli, co vám dojdou tokeny na tomto levném tarifu, tak za pár hodin zas přijdou další. To znamená, že pokud kredit vyčerpáte, tak se vám za pár hodin zase vrátí. Tak co si o tom myslíte? Je to docela mazec, co? Zkusíte to taky? Zkusíte si něco vlastního vytvořit? Nějakou myšlenku, kterou máte v hlavě už dlouhé roky a neexistuje to? A nebo naopak, to existuje, ale nechcete za to platit měsíční nějaký paušál, dnes samozřejmě letí všechno na měsíční bázi. Spousta lidí to samozřejmě platit nechce a tak si spousta lidí teď může vytvořit tuhletu věc vlastní a nemusí platit vůbec nic. Má to svoje a na pořád. Tak jsme na konci videa. Já doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, dejte like, odběr a zvoneček a pokud máte nějaké otázky, případně se chcete pochlubit, co jste s tím vytvořili, napište mi to do komentářů. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se. Čau.